Hoši, mačkáme, žavíme, hačíme! Pojď, pojď, ostře, dokonce! Mačkej, mačkej, mačkej! Dobře! Pojď, Honzíku! Jenom řekni, že už to nepůjde. Já začnu za spodák do hra. Já stejně nedám. Vychytanou techniku má hrozně. Bych ho dal, ale on má techniku vychytanou, že tak jako nezvedá moc nohu, šetří hrozně energii, když na těch svojí. Já to jdu poctivě technický běžecký luk pěkně. A je to úplně. Na mě, že je to o té technice. Ale taky vyřízný. Je, jak je zadechaný. A je to jenom o té technice? Jasně, že jsem v prděli. Dobře, dobře, hraj, hraj, hraj! To byly poslední? No, to byly pohody. Co budete říkat v pondělí na tiskovce? Zase nic. Nevím. Podle mě se nás budou ptát na olympiádu, nebo nevím.